cena může být nějaký přesah. A že lidi můžou přijímat zodpovědnost za druhý lidi. A můžou se snažit pomoct a nějak společně řešit nějaký problémy. Takže děkuji moc pořadatelům tady toho koncertu. Cítíme v tom nějakou naději v tuhletu scénu nebo komunitu, nebo jak tomu chcete říkat. Ještě jednou díky moc.